Tak vážení přátelé, vítám vás opět u páteční fotografie. Jsem rád, že jsme se opět sešli a tímto vás vítám i u dalšího spotu videa. Takže se pohodlně usaďte a můžete se kochnout další páteční fotografii. A můžete mi samozřejmě odepsat, jak se vám líbila, nelíbila a tak dál. Takže příjemný víkend, mějte se fajn, ahoj.